teď jsem to fakt jako neměla dlouho, měla jsem to třeba naposledy, já nevím, před 5 lety, proaktivní družičku, kdy byla fronta na banány, já jsem šla třeba něco dozajistit s cateringem a než jsem se vrátila, tak ta proaktivní družička mi vzala ty okvětní lístky, ty kornoutky s nima a obešla tu frontu na ty banány a všem to narvala do ruky. Aby pak byli připraveni na špalír a myslela, že mě normálně čerti sežerou. A já jí říkám, to je jako vážně? Tady prostě budeme stát tu frontu, čekat. V jedné ruce budeme držet ty kytičky a budeme takhle čekat, jo? A ona, no tak to se jí musí rozdat. Říkám, ne. Až projde celá ta fronta, což je tak za 15 minut, když vidím tady to množství lidí, tak oni se teprve postaví do toho špalíru a pak jim to dám. Teď jestli něco chcou mít v ruce, ať mají prostě prosecco. Yeah. Jo, takže to je taky jako to, že ti lidi jako nemají tu zkušenost, třeba když vám pomáhají s tou svatbou a jako pak se třeba snadno stane tohleto. No, takže to apelujeme na všechny. To byl vtipný zážitek před 5 lety, no. To mě pobavilo. Já bych to řekla, ježišmarja, já to nemůžu říct takhle, ne, to nemůžu říct. Já to můžu to říct? Můžeš říct, nevím, co chceš, ale klidně to řekni. Neserte se nám do toho.